stal se válečným hrdinou. A teď všem lidem ukáž, jak Berlín padl do rukou Rudé armády. Ale jeden zločin... Někdo by zavraždil syna tvého kmotřence, Leo! Všechno změní. Krev těch dětí nám zůstane na rukou a ta zrůda nepřestane zabíjet. Tom Hardy. Co chcete? Chci ho zastavit. A Gary Oldman. Kdo za ty hrůzy ale může? Ivane. V kriminálním filmu Dítě číslo 44. V sobotu ve 20:15 na Joy Cinema.